Vítejte u první virtuální prohlídky Zoo Praha a protože máme dnes takové zamračené deštivé počasí, tak si představíme skupinu živočichů, která naopak vlhko, deštivo a vodu má velice ráda a takové počasí jí vyhovuje. Jedná se samozřejmě o obojživelníky a zástupci, které Zoo Praha chová, opravdu stojí za vidění. Po mé pravé straně míjíme velice oblíbené hřiště v rezervaci Bororo, na kterém si dnes tedy nikdo nehraje. A už vcházíme do terária. Kde uvidíme první zástupce bezocasých obojživelníků. Jedná se samozřejmě o vodnice posvátné, což jsou velice vzácné žáby z vysokohorského jezera Titicaca v Jižní Americe. Vodnice posvátné jsou endemity tohoto jezera. Endemit je rostlina nebo živočich, který se vyskytuje pouze na jednom jediném místě na světě. A proto tedy, pokud na tom daném místě vyhyne, tak opravdu už nikde jinde se nevyskytuje a ten druh může být zcela ztracen. Můžeme si vodnice prohlédnout krásně zblízka a všimnout si, že mají velice prazvláštní vzhled a že jejich tělo má spoustu záhybů kůže, hlavně právě na nohou a na bocích. Vodnice totiž vstřebávají kyslík z vody celým povrchem svého těla. A k tomu jim právě výborně slouží tyto kožní záhyby, díky kterým se jim někdy říká také šourková žába. Je to proto, že čím větší plochu kůže má, tím lépe dokáže kyslík z vody vstřebávat. Vodnice také v pravidelných intervalech tak jakoby legračně nadskakují, ale má to své odůvodnění. Právě tímto nadskakováním rozvíří vodu okolo sebe a dostanou ke svému tělu a k těm kožním záhybům čerstvou vodu, která obsahuje více kyslíku. Ještě na přelomu 60. a 70. let minulého století bylo odhadováno, že v jezeře Titicaca, které je samozřejmě obrovské, tak byla až miliarda těchto žab, které mohou dorůst poměrně úctyhodné velikosti. Bohužel v současné době právě vlivem znečištění toho jezera se odhaduje, že těch žab tam zůstává už pouze nějakých 50 tisíc. Voda v jezeře Titicaca je znečištěná převážně tedy nelegální těžbou zlata, zemědělstvím v okolí jezera a také vypouštěním odpadních látek. Ta voda v tom jezeře je tak znečištěná, že není již vhodná ani k pití. A lidé, kteří potřebují pitnou vodu, tak ji získávají tak, že si ji nechávají dovážet do měst na pobřeží z prostředka jezera, kde ji lodi čerpají z větší hloubky, ve které ta voda ještě není tak zkažená. Vodnice posvátná je čistě akvatický druh žáby, který i po dosažení dospělosti neopouští vodní prostředí. Na rozdíl od některých dalších druhů žab, které můžete s trochou štěstí pozorovat v teráriu. Pokud se budete pozorně dívat, můžete v místních teráriích spatřit například ropuchu síťkovanou, rosní sisinou nebo ropuchu koloráckou. V pavilonu Indonéská džungle se pak vyskytují dva druhy žab. Létavka obecná a létavka ušatá. Obojživelníky v Zoo Praha však nemusíte hledat jen v expozicích. Mnoho z nich tu žije volně, stejně jako například skokaní skřehotaví, kterým se líbí a toto jezírko se sochou Gastona u restaurace Gaston. Schválně se podíváme, jestli tady ještě nějaké v tomhle počasí najdeme. A hele. Jeden se nás polekal. Možná ještě lepším místem k pozorování obojživelníků v areálu Zoo Praha je tůňka k tomu přímo vybudovaná. Pokud jsme trpěliví, máme možnost zde pozorovat nejen skokany skřehotavé, ale také čouky nebo dva druhy užovek, pod plamatou a obojkovou.
Již jsme si představili zástupce bezocasých obojživelníků, kterými jsou různé druhy žab chovaných zoo Praha. Můžeme se ale také podívat na zástupce ocasatých obojživelníků, a to rovnou na ty největší. Naší další zastávkou je pavilon Velemlokárium, kde bydlí velemloci čínští. Pavilon má dva režimy, denní a noční, a to proto, aby bylo možné ukázat velemloky při jejich aktivnějším fázi dne, a to tedy v noci. Velemloci čínští obývají horské potůčky a chladné bystřiny. Přes den odpočívají mezi kořeny nebo podbřehy a až v noci se jejich aktivita zvyšuje a jsou připraveni vyrazit na lov. Jedná se o dravce, kteří se živí vším možným, co se jim dostane před tlamu. Mohou to být ryby, drobní vodní savci či ptáci, korýši nebo dokonce jedinci stejného druhu. Kanibalismus u nich není výjimkou. Velemloci mají taktiku lovu takovou, že spíše čekají, až se kořist přiblíží k ním. Snaží se co nejvíce šetřit energií a tak čekají, až se ryba přiblíží k jejich tlamě a poté ji prudce rozevřou a vzniklým podtlakem svou kořist nasají. Pokud se jedná o kořist, která je větší a nepodaří se jim ji nasát na první dobrou, mají také v tlamě sadu ostrých malých zoubků, které jim pomohou se s kořistí vypořádat. V expozici před námi se nachází největší velemlok, kterého v zoo Praha máme. Jmenuje se Karlo, je to samec a má 161 cm a jedná se o vůbec největšího velemloka na světě. Nejenže je to však největší velemlok na světě, je to zároveň i největší obojživelník na světě, protože není znám žádný další větší jedinec. V expozicích vedle něj potom jsou další jednotlivci tohoto druhu, které chováme. Za zmínku také stojí samec Natali, který k nám přišel jako samice a tak vlastně to jméno působí trochu žensky, ale poté bylo zjištěno, že se jedná o samce a Natali mu se u nás také velice dobře daří a velice přirůstá, takže brzo Karla může dohnat. Velemloci jsou ve své domovině ohroženi především znečišťováním řek a toků, ve kterých se pohybují, pak také stavbami přehrad a vodních díl a zároveň jsou velice oblíbení jako tradiční čínská pochoutka. Některé části jejich těla mají podle místních i léčivé a zázračné účinky a tak i přesto, že se jedná o kriticky ohrožené živočichy, jsou ve velkém loveni. Zde se můžeme podívat na mapku původního rozšíření velemloků čínských a na vlastně to, co zbylo. Dnes velemloci tedy opravdu patří mezi kriticky ohrožená zvířata. A ač tedy v Číně existují farmy, které se snaží ten trh zásobovat velemloky, tak pořád jsou masivně loveni. Stejně jako vodnice posvátné, i velemloci mají po svém těle mnoho záhybů kůže, která jim umožňuje přijímat kyslík z vody. Nemusí se proto téměř vůbec nadechovat atmosférického kyslíku. A my nyní pomalu opouštíme pavilon Velemlokárium, který byl postaven přímo pro tyto úžasné tvory a největší obojživelníky na světě. A vydáme se na jednu další, kratší procházku. A poté, co jsme si ukázali největší mloky na světě, je dobré si připomenout, že i v naší přírodě se ukrývají vzácné a krásné skvosty, které je potřeba chránit. Jako například tento nádherný mlok skvrnitý. Mlok skvrnitý patří mezi ocasité obojživelníky, ale na rozdíl od velemloků svůj dospělý život tráví většinou na souši, ve vlhkých oblastech takovýchhle lesních potůčků. Mohlo by vás až překvapit, v jak těsné blízkosti lidí jsou mloci a ostatní obojživelníci schopni žít. Můžete na ně narazit při procházce parkem nebo lesem. Pokud je však potkáte, neberte je do rukou a nestačně se na ně sahat. Jejich kůže je velice jemná a citlivá a naše ruce by pro ně mohly znamenat nebezpečí. Pokud i přesto musíte mloka nebo třeba žábu přesunout z nějaké například velice vytížené cesty nebo z nějakého místa, odkud se sám nedostane, vždy mějte ruce namočené a snažte se kontakt omezit na nejkratší nutnou dobu. Výrazné žluto-černé zbarvení mloka, kterému říkáme aposematické neboli varovné,
nám dává jasně najevo, že se může jednat o nebezpečného živočicha. Stejně tak jako vosy, které mají černožluté zbarvení, nebo jedovaté pralesničky, které hýří barvami, i mlok má tajnou zbraň. Jsou jí tedy žlázy za hlavou, ze kterých je schopen produkovat jedovaté látky. Každý predátor si pak dvakrát rozmyslí zaútočit na takto zbarvené zvíře. Ale nebojte, pro člověka není mlok nebezpečný. Stejně tak jako vzácné vodnice posvátné a velmloky čínské, i naše obojživelníky ohrožuje převážně znečištění a úbytek přirozeného prostředí. Až budete proto příště na výletě v přírodě, pamatujte na to. A společně s tímto konotem našich lesů se s vámi dnes loučím a těším se na viděnou u dalšího videa.